Já ti vidím do pusy. Já tě nemůžu zastřelit. Máš štěstí. Ty jsi ošklivej. Ty jsi si dal zpátky ty blondětý vlasy. Ne. Já mám černý. Já vidím blondětý. Já taky. To je číro. Já mám černý vlasy. Máš černý kořínky a blondětý zbytek. Budem písí, no. Proč se koukáme na to intro? Vždycky ho skipuješ, vole, a teď ne. Ty vole, nech ho tam, ne, já potřebuji asi tam nejo. O, to je ta tráva. Přátelé, tohle bude na deal. Já jsem spokojený. Že vypadám jak idiot. Ty vole, mám šortky, vole. Hej, nekopej mi douta, vole, vandale. Chuligán. Na moji novou káru. Co to je? To je úplně z GTA 4. Jo. Jsem měl vytunit i brzdy radši. Nebo už spolu, já jim tam hned vědět, kde jsme, jo? Hele, už mi zase prasklo pravý okýnko, tyve, tak vždycky, když někoho vezu. To není možný. Co máme vůbec dělat? Ukradneme dva nákladňáky plný trávy a ujedem s nima zpátky do města. To úplně nevím, jestli ujedem. No, ještě je to na čas pro jistotu, abychom to nezvládli, jo. Tak by za s těma flérama, bože. Vytáhni tu ruku, já ti urazím o něco. Už máš otevřený pravý okýnko. Já větram. Ty hrozně smrdíš, kámo. To je vždycky, vole. No jo. A každý, kdo si ke mně sedne, vole, tak vždycky jak smrdí, že se mi odevře okýnko samo. Kažmo, kde je pán, vole, to je tak. Jo, tak já jsem zapomněl, že mám Frouda. Já jsem se asi špatně kouk na gumy. Jo, ale já mám pocit, že jsem normálně kupoval Froudový, ale kola na tohle co. Kaž. Oni úplně nevypadají, ale. No, úplně vypadá, no. Ale čum, dávaj to jak ní. Pojď, byla zkrátka ve skutečnosti, to jsem chtěl. Pardon, já už jsem myslel, že jsi to nevychytal. Ne? Ty, takhle mu mě pochyboval. Dáme za letu? Zkrátka. O, bacha strop. Říkám bacha garby, vole. A pardon. Já už jedu nějak. Já tě vidím do pusy. Já tě nemůžu zastřelit. Máš štěstí. S tou růžou. Co? Nic jiného tam nebylo. Já chci s tebou na kolo. Fuck. Počkej, já chci... Vydrž. Teď já, vole, já ti ukážu, jak jsi to dělá. To je prostě úplně jednoduchý takhle. Úplně funguje. Musím tě jíze, jo. Se předveď, vole, frajere. Tyjo, ty to vybarny hupuj. Oooo. Sledy to. Na to místo. Sledy to. Bude backflip? Tyjo, ty jsi mě málem zabít, vole. Hele, to mi kůže. Nějak by to od té brzdí. Mě máme přeoblak. Všim jsem si. Tak upoluji na svoje místo. Kirby už je skoro mrtvej, protože se dosekal na kole. Mohl by si uklidnit ten mobil, vám. Mohl bys mu upřít rypák. Hej, už po nás jdou, kam? Jsem ani ještě nestihl dojít na svoji pozici. Kde jsou naše lookouti? Ty, to jsem zabil prvního? Tak to ne, musíme blíž. Ještě žádný. Proč jsme nepřijeli kurumou? Veď? Taky nevím. To byl úplně retardovaný nápad nevzít jí. Tak to ne, vole, nasrali jste mě. To ho nezabilo? Já myslím. To úplně nefunguje. No. To někdo spadne. Dobrý. Vpravo ještě někdo. Musíme jít sem opatrně. Jež, máme ho v zádech. Vezmu na to nějaký větší kalibr, bylo to bez toho. Dobrý. My s Karbem asi vezmeme to střílecí autíčko. Mhm. Je to ty nákladňáčky. Ale bez toho.
Mám řídit nebo střílet? Ne, já vlastně s Karvim nemůžu jet, on je lager. Já budu střílet. Jo, vy musíte asi vzít nejdřív ty. Dám než nastoupit totiž. What the fuck? Můžeš si vlézt dovnitř. Co máme vzít, nebo co? Na mapě máte ty no, ben, ještě ne, ben, ještě vás máme bránit. Aha, tak to musíme vzít my dva. No, jo, jasně, my máme přímo... my máme přímo rozdělený role. To nikdo neviděl. Jdem. Třeba někoho prostřílí. Tomíku, sraceš. Třeba pomoct. Jo, no, tam na druhé straně, jo. No, musíš k tomu autu, jo. To, už to vidím, já jsem běžel se Smoukem a s Karbim. Dobrý, ale kouknul a dostal jít. Kam běžíš, jo? Sem běž, výborný. O, já umřu, ne, Tomíku. No, já vím, že k tomu dělu. Tak já ti zastavím. Sám čoču. Jdem na první pokus, jo, týme, máme 7 minut. Tyvo, to vůbec nezotáčí. Jo, no. Taky s tím struglím. Co to je, tyvo, to vůbec nezotáčí. To je mu zkratkou. Já jsem profesionál přes zkratky. Moje pravá první přezdívka ve skutečnosti byla Mr. Shortcut. To short nebylo s kvůli těm zkratkám. Tomíku. Počkejte, ať vás můžeme předjet. Smoku, znáš to, když jsi kamion v terénu a terénní auto je zadáma? A Karby, poznáš to, když říkám počkejte, ať vás můžem předjet a ty jedeš dál. Vy jste byli vepředu. Nebyli. To by si uhnout, Karby. Myslím tě, vole, já tady řídím, vole, mohl bys uhnout. Traktor byl podezřelý. Daj, fuck. Jsme fakt driveři, ty vole. Už tady hoří ten traktor. On byl hodně podezřelý. Byl podezřelý, jo. Mm-hmm. Aby nás nenaháněli v traktoru. Troška je úplně hovno. Víš, vám musíš fakt jako úplně dead stop, tyjo, aby to vůbec zatáčelo. Uhni, vole, můžeš uhnout, vole. Já tady mám... Uhni, vole, pražáku. Strašný. Mohl bys jet, uhni. Dík za boost. Pražáku. No jo, Ačko, jasný, vole. Aha, oni nepřijeli s tím traktorem, tam vypadá. No. Pražáci, máme tři minuty. Jděte, pražáci. Řidič ten tvrdý chleba má. No. Někdo spad z kapoty. Co děláš? Uhni. Fale, to je zase ty mladí všichni, všechno to má řidiče. Já bych ty řidičáky Čežu? Zakázala. Čežu. Jestli zase chcípnete, vole, chcípnete. Aby hodil pan Bláka na boudu. No, to mi to trošku otočilo, to auto. Jo, no. Malinko. Teď to nedotočí, protože tohle to... Můžeš přestat tam jezdit? Kam jedeš? Máme všechno. Ne, nemáme, ještě nemáme ty dva. Ježíš, pražáci parkujou, ty vole. Strašný. Radši vyskočím. Zdartíme. Hopš, já jdu taky radši pryč. Aha, já musím do toho auta. Aha. To jsou profíci, jo. Co vole, jdeš, vole? Co? Jo, vole, chceš jí? Co to říkáš? Tak ho vyndej, ne? No, tak jdeme, vole. Ale už je tady, jo. Já tam nevidím. To tam všechno bude dřez smouka, jen tady to máš? No, asi vynecháme kámo. Docela naloženo, tyjo. A co si jako s tím budu hrát džinkou, nebo?
Cože? Cože? Čekáme na něj 2 hodiny, pak si umře jen tak. A ještě dostane platinu. I call bullshit on this one. Konečně, vole. Trvalo, vole, jenom týden, než jsme se sešli, vole, na další hajt. Mohl by se to Mika byl připojit. To jsou zase, vole, zdržujou. Úplně vždycky. Jo, fakt? No jo. Stačí říct, Karby. Karby neřekl zase, to je klasický Karby, no. No, on to pošle na tajňačku a pak, no. Pak dělá vlady, že se ti kdo nepřipojí. Já s vám hrát nebudu. Já musím restartovat kytáčko. Ježišmarja. Ježiš, pamble, ale dělej, to by to trvá. Takovýhle scény známe. Step dead. Kirby, na co to kurve koukáš? Reddit je furt připlný překvapení. Jasně, Reddit, vole, Pornhub myslíš. Já furt, proč mi to na Google doporučuje, vole, MILF, QUILF, vole. Máme totiž společný účet. Jsme si zaplatili na Pornhubu jedno VIP, takže... Mám blbý joining, ty krávo, vole, haleluja. To bych říkal, že si dokáže na zádech namazat lopatku, tak říká, nehaj smetáček a to bych někde uprdele. Tohle to mám takový košťátko přímo. Vím, o čem mluvíš. No to má docela výhodu, v zimě to můžeš prostě vyndat, rozrolovat a máš stan, vle. Se spacákama rovnou. A se svetrem. Je to plovák, přiješ. Jen si musíš vzít pletací jehlice, vole, máš všechno, vle. Jen tu. Ty krávo. About fucking time.